Dva politici. Počkej, ještě jednou řekněte, kolik jste hrali 100 dinárů. Stačí 100 korun na vrch. Kolik? Stačí 100 korun navíc, ty vole. A je tvoje. Počkej, zeptáme se. Pozor, tady se radí, tady se přátelé radí. Asi na tři budou. Počkej, už český to tady peníze, bude. Počkej, český peníze. Teď to tady bude. Ne, přátelé, pan táta nedá, říká. Kroutí hlavou, nedám, říká. Takže, Sokoláci. 2600. Kolik jste říkali? Pět. No, 5,5. Ale Zdenku, pozor. 2500. Ale počkej. A když přidají stovku, ne, tak si můžou zaspívat ne, kluci, o mikrofon. Pojďte se podívat, jak je tady pěkně rozložená. To je maso. To je svině. Přátelé, to je masár. Takže zatím je to tam toho pána, zatím je to tam toho pána. Já bych navrhoval...